Milí lvi, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho tušitele, který oznamuje, že slunce vstupuje do vašeho znamení, tedy 7. srpna, a bude tady pobývat do 15. září. A já se tady budu dívat pomocí automatické kresby a karet do vašeho energetického pole, do pole znamení lva, a uvidíme, co nám tady vzejde. Já si tady teď ještě zamíchám sibyliny kartičky a jenom se podívám, co nám chtějí jakoby říct, čím se nám to vlastně celé otevře. A od toho se odpíchneme dál. Hledání inspirace, posílení své pozice, a pomocníci, pobočníci, přátelství, snaha o něco pečovat, aby to začalo vydávat vůni, aby to rozkvetlo, snaha pečovat o to, protože mi to má přinést něco krásného, má to přinést něco, nějaký benefit, který je pro mě velmi osobní a který mě činí trošku jakoby výjimečným. Je to vlastně v té poslední kartě, která je zpěta přímo s vaším znamením. Vidíte lva v pravém horním rohu. Lva, který se sklání. Dobře. Jsou tady věci, které jsou nedořešené z minulosti, týkají se financí, rodinných vztahů. Také u některých z vás vůle žít. Je tady teď oslabená, jakoby vůle žít. Možná to souvisí s tím, že hodně budete řešit tenhle ten rok své zdraví a to, jak vás ovlivňuje, jaký vám to dává nebo nedává vnitřní klid. Je tu potíž jakoby smířit se s nějakým zdravotním omezením nebo s nějakým zdravotním problémem. A potažmo s nějakou rodinnou záležitostí, s rodinným vztahem. Že to nemusí být čistě jenom zdraví. Může to být zdraví, nebo to může být rodinný vztah, nebo se to může dotýkat nějakého směřování ohledně financí. Ale já tady především, když to maluju, cítím to zdraví, které tady je v pozici, že to podkopává moji vůli žít, jako kdybych měl strach ze smrti a z umírání. Přičemž to zdravotní nemusí být vůbec závažné, ale ono mi to vlastně otevírá všechny ty strachy. Je tady touha po nějaké radosti a ale cítím, že to je touha po něčem neurčitém, co druzí velmi těžce mohou naplnit. A přestože to hledám venku, tak to nenacházím, protože sám nevím, co by mě tu radost udělalo. Souvisí to také s něčím z minulosti, je to ale minulost dávná a úplně mi tady chodí jako dětství, které se tady otevírá u lvů, že tam je něco potřeba vyčistit. A vyčistit ve smyslu, že já tam nemusím vstupovat, jít tam něco čistit, jít tam něco léčit, ale slyším slova, která padla při mém zranění a jasně vidím čin před sebou. A tím, že slyším slova, která padla při mém zranění a jasně vidím čin před sebou, tím, že to vidím, tím se to vlastně léčí. Tím se to vlastně uzdravuje, protože tím vidím tu pravdu. Vlastně používám slova, která byla řečena způsobem, jak byla řečena. Na druhou stranu cítím tam i to, že to může tu radost jako brát, jo, když se tím zaobírám v té myšlence. Chodí mi lvi, že vlastně u vás tady je, že druzí mohou říkat často na váš účet větu, že
to máte těžký, no, když nedokážete odpustit. Že to mají jako za to, že to nedokážete odpustit, ale mně přijde, že to není, že to nedokážete odpustit, ale tím, že slyším slova, která padla při mém zranění a jasně vidím čin před sebou, tak to není, že si to připomínám křivdu, ale já si vlastně připomínám pravdu a pravda mě léčí. A tady je něco prostě v dětství, něco hodně vzdáleného, co tam jako padlo a co byste se měli také zvědomit. A já jsem proto asi o tom mluvil tak konkrétně, abyste si na nějaké věci vzpomněli třeba z nedávné doby nebo z předešlých 2-3 roků, jak si je zvědomujete a jak je vlastně léčíte a jak se k tomu staví druzí a abyste stejnou techniku použili na to z té minulosti. Přijde mi, že potom se tady něco uvolní v té radosti, která nebude už potom závislá na tom, jestli vám ji někdo dodá jako zvnějšku. I když pravdou je, že jste rádi, když vás někdo pobaví. Jo? Takový jako byste vděčný divák, který se baví, teď se mi chce říct na účet druhého, ale ono to je jako v podstatě forma divadelního představení, jo, že dělá vám radost forma divadelního představení. A to neznamená, že musíte chodit do divadla, ale že tak vnímáte život, že lidé okolo vás jsou na jevišti a vlastně jsou zdrojem vašeho pobavení. A teď to není zase myšleno nějak špatně, je to prostě způsob toho, co vám dodává tu radost. Ale mně přijde, že jakmile si tady to odčistíte, tak tady to už nebude potřeba, protože se ve vás rozline vůně jiného druhu radosti, který není spojený se škodolibostí, který není spojený. Ta škodolibost mi tam přijde jako asi nejvíc, ale já v té škodolibosti teď necítím ještě energii takového záškodnictví. Že já tam nemusím být jako záškodník, já se můžu škodolibě jako bavit na účet druhýho, nad jeho blbostí, nad jeho slabostí, nad jeho předstíráním, nad jeho... Ale v každém případě mně přijde, že i tohleto může být nahrazeno potom tou jemností. Je tady trošičku snaha jako druhé lidi umravňovat, utnout jim tipec. Ani mám nevím proč. Je tady taková energie, že vlastně to nechci poslouchat. Jako nechci se tím vůbec unavovat. Že to utnu ještě v zárodku. Ještě než někdo něco řekne, tak to utnu. Mně se to nechce poslouchat, mě to nebaví poslouchat, ale je to energie toho lva rozvaleného pod stromem, jak se tam tak plácá tou voháňkou ze strany na stranu a tě tou voháňkou někoho připlácne ještě dřív, než něco právě řekne. Že jako, to tam cítím hodně. A zase mě to tahne do minulosti dobře. No jo, tady je jako kdyby někdo narušoval vaše osobní hranice dost jako přísně. Jako přísně, někdo k vám byl asi zřejmě přísný v té minulosti a z toho to nějak jako vyplývá. Z té přísnosti, která vám byla vštěpována jako někým. Někdo byl přísný, hodně vás jako... chodí mi zmenšoval, jo, zmenšoval to, co říkáte, zmenšoval to, co vidíte, umenšoval hodnotu a z pozice síly, takže to mohl být otec, strýc, ale hodně mi tady chodí strýc, otec, strýc, učitel, chodí mi i kamarád, nechodí mi jako důvod, proč. Prostě se to dělo a tím tohle to vzniká. Že vlastně v tom, jak teď jste, si říkáte, no, já se budu teď tady omezovat. Já teď budu něco poslouchat. Ale je to souhrn
jako reakcí na to, co jste prožili v té minulosti. Mně ani teda nechodí, že by tam bylo potřeba něco propouštět, odpouštět, zase by tam nechodí. Asi by stačilo bohatě to jenom přijmout jako fakt. Tak to prostě bylo. A tak to teď prostě mám. Zobrazuje se mi tady nějaká minulá láska. A zase není to současnost, je to někde v minulosti. Láska, kterou jsem někomu dal, nebo něčemu dal, a mám dojem, že jsem tím vyprázdnil svoje srdce. Že tu lásku jsem dal jednou a už ji víckrát dát nemůžu. A já, jestli ji někdo přijmul, pošlapal, poděkoval za ní, nadával na ní, tak ji znehodnotil a já už tady nemám co dát. A chtěl bych dát, ale nedám, protože nemám. Je taky takové jakoby silné vnitřní přesvědčení, že tu lásku tu nemám, protože už jsem ji někomu dal, už jsem ji někomu věnoval, už ji nemůžu dát znovu. Taková jako... Svou lásku dávám jednou, víckrát ji dát nemůžu. A vyloženě tady cítím takovou jako misku s perlou. Jako miska s perlou. Jo, v oblasti toho srdce. Mé srdce je miska a v něm je perla a vidím, jako přes ní se valit jako vodu. Jako kdyby takový, nebo valit, jako kdyby probublávala voda přes tu perlu. Taková fontánka mi to přijde. Je to vlastně občerstvující fontánka. Takže tam vlastně máte klid. Vy tam nemáte, že to je zase špatně, nebo že to je nějak, ne. Tadyhle je, že jste lásku dali a máte tu klid. A může si tady někdo skákat a chtít, abyste dali víc lásky, nebo jinak tu lásku dali, ale vlastně tu máte klid. Tak vy si řeknete, co chcete říct. Něco vám i jako chodí. Trošku to zcenzurujete. Vezmete si z toho, co se vám hodí. A pak něco zprostředkujete, řeknete, vypustíte. Ale není tam, že byste řekli všechno, co vám chodí. A je tam spoustu věcí, co vám chodí, ale vlastně si je vnitřně nepřipustíte, protože je to pro vás ohrožující. Je to pro vás ohrožující svou ne velikostí, spíš jako tíhou. Jo, že tam je jako obrovská tíha nějaké odpovědnosti, kterou já nechci jako přijmout. Až mi tam chodí, jakože mám strach se zavázat něčemu temnému, jako kdybych posuzoval duchovní svět velmi přísně a hodně rozumově. A tím ten duchovní svět ztratí svou lehkost, stane se víc takovým dogmatem a to se sleje do takové těžké jakoby kuličky a to je to, co vy potom jako stahujete dolů. Ale na druhou stranu je to tím, jakým způsobem vy vlastně vidíte ten duchovní svět. Že stačilo by to jako rozvolnit, uvolnit. Stačilo by to udělat. Rozvolnit, uvolnit. Krásně by vám ty informace chodily, vaše vědomí by se krásně rozšířilo, ale je to všechno v pozici by se, kdybyste chtěli.
ale vy nechcete. Tady nemluvím za všechny lvy, za tu hlavní jakoby skupinu, která se na tohle video dívá. Je tam trošičku vyčítající duchovní svět mi chodí. Jakože duchovní svět vám trošičku něco jako vyčítá. Že byste mohli být k němu víc jako vstřícnější, nebo... milostivější. Ale je to tady s takovým podtónem jako milostivější. Ne jako milostivý. Milostivější. Je tady jako vzájemná komunikace vaše s duchovním světem, která je trošku jako zabarvená takovou jako jízlivostí, ironií, ale je to váš osobní vztah jako k tomu duchovnímu světu. Jo? Není to, že by to tak nutně muselo být. Proto říkám, že je tu prostor pro tu změnu a stejně tak i ten duchovní svět vám ale potom odpovídá ve stejné energii. Něco jako proč by volil jiný jazyk, když tomuhle tomu dobře rozumíte. Takže si dokážu představit, že lvům se hodně dějou jako takový, jakoby, jako kdyby si z vás dělali ze zhora šprťouchlata a naschvál vám vlastně posílali jako trenéry do cesty. A že vlastně i tohleto je součástí toho. A vy se tím bavíte, ale vlastně vám nedochází, že jsou to trenéři a že to je způsob, jak k vám promlouvá vesmír. Takže vy se tím bavíte. V určité chvíli, kdy jste vyčerpaní, unavení, tak to zaplásnete tím ocasem, ale vlastně vy to zaplásnete, protože vás to začne štvát. Jo? Takže že se to vlastně obrátí proti vám. A vy, když pochopíte, že to je jenom tohle, jenom v tom, že to je o vnitřním vztahu k tomu, co vás přesahuje, tak vlastně super. Úplně mi chodí říct, falešný prorok vám může přijít do cesty. I kdyby to nebyl falešný prorok, svým úhlem pohledu to pozměníte. Všechno vám přijde potom mimo mísu, scestný, protože už tadyhle máte ten vztah trošku jako pokřivený. Dobře, podíváme se do čaker pomocí tarotu. Zajímavé je, že to vyplouvá jakoby na povrch teď, jo. Jako během tohohle z toho období, že to je vztaženo právě do tohoto měsíce. Asi se vám tam bude něco exponovat. Moc tomu zatím ještě nerozumím, ale třeba se nám to tady ještě ozřejmí. No, uvidíme. Ještě mi chodí víc si tu zamíchat ty karty. Nevím, teď když se míchám ty karty, tak úplně vidím obraz někoho, kdo k vám přistupuje a on k vám přistupuje a během té cesty k vám se vlastně jakoby obléká. Obléká se, aby působil věrohodně. Že vlastně ztrácí něco ze své přirozenosti a když k vám přistoupí, tak už je v brnění, které představuje profesionalitu, které představuje důvěryhodnost, které představuje všechno to, co potřebujete, abyste mu jako naslouchali, ale zároveň vy ho jako sešťouchnete jako ha, a tomu mám jako uvěřit, že to má takhle. Že vlastně hrajete jakoby dvojí hru, jo? Že vlastně jednak hrajete hru, že ho neakceptujete, ale akceptujete ho, když něco dokáže. A druhá hra je ta, že když teda on to pro vás udělá z nějakého nepochopitelného důvodu, kterému taky nerozumím, tak vy ho vlastně jako sešťouchnete takhle z toho trůnu. A nastavíte mu zrcadlo. Podívej si, jak jsi směšnej, oblíknu se do toho svého hábitu. Jo, dokazuješ tady svoji moc. Že to je zajímavý jako proces.
váš s vaším okolím, dokážu si představit, že máte ve svém životě šéfa, který mu chcete tímto způsobem nastavit zrcadlo, ale zároveň nechcete na jeho pozici, že jo? Protože kdybyste šli na jeho pozici, tak jste okamžitě hned v jeho botách a hned se demaskujete. Takže vy tam, stejně jako tady ten clown, nesedáte na ten trůn, ale sedáte na tu lví hlavu tady. A vlastně jste jako z obliga. A může to být šéf, může to být snacha, může to být švagr, může to být komukoliv ve svém okolí nastavíte jako tímto způsobem zrcadlo, ale tak, abyste byli hned z obliga. A to je vlastně to, co jsem vlastně se snažil popsat tady, jo, taky to ha, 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 bavím se, už mě to nebaví. To je tohle. Když tady rozkládám ty karty, tak mě úplně jako je do pláče, jo. Kvůli téhle kartě. Protože mě vlastně jako by ta karta říká, že vlastně za tím vším je jako by touha být jako milovaný a touha být přijatý. A vlastně tohle to všechno je jako právě proto, z toho důvodu. Já neříkám, že nezažíváte ve svém životě lásku, jo. Ale když si vzpomenete tady na to srdce a na to, že svou lásku jsem už dal a je tady teď ten kalíšek s tou perlou a přesto bublá ta voda a máte tu klid, tak je to, že jste si něco jakoby v té lásce odžili, shrnuli a uzavřeli. A berete to jako takovou jako karmickou záležitost de facto pro sebe. Vy jste tady někomu otevřeli to svoje srdce, vy jste tady to srdce otevřeli třeba otci nebo matce a dostali jste pěkný világoš a možná, že ta kritika a přísnost tady prostě byla a to vám to srdce jakoby uzavřelo. Jo, že jste se zařekli, že byste někomu tu lásku znovu dali. A tím, že to tak je, tak se vlastně posiluje tady ten způsob té komunikace s tím vaším božstvím a s tím, co vás přesahuje a to ovlivňuje ty vztahy okolo. Já si tady teď vezmu karty Grožňanského mystéria a podíváme se na karmický uzel. Co nám to tu ovlivňuje? Beran. Tak, já si vezmu skripta, podíváme se na Berana. Je zajímavý, že Beran se vlastně ptá na jednu věc, která je tadyhle spjatá s těmi prvními dvěma kartami, jo. Takhle, zpomalu se třemi, vlastně se čtyřmi. Beran se totiž ptá, nevedlo by se ti lépe někde jinde? Není čas se přestěhovat. Není čas se osamostatnit. Protože tadyhle vlastně je v té první čakře informace o stěhování, o změně práce. V druhé čakře udělal by mi radost, kdybych se oprostil od místa, kde žiju a prostě se vrhnul do nového životního prostoru, jako úplně oproštěný od té minulosti. Tadyhle je, že tyjo, já bych tak třeba rád i žil v zahraničí. Tady je velká touha po novém začátku. A možný je, že tadyhle nějaké věci kulminujou právě proto, aby se ty věci jakoby posunuly kupředu.
Tak, si tady ještě hledám nějaký informace. Co musíš změnit? Jako klíčová slova u Berana jsou změna vnějších podmínek a ukončení. Symbol pomáhá dosáhnout nemyslitelného. Dává energii dokončit věci, které se táhnou po mnoho let či měsíců. A jako archetypální vhled, pojďme si to přečíst, jo. Tak je to možné, že si opět skočil do osidel lásky. Tentokrát tě láska ale celého proměnila. Naučila tě vážit si sebe sama a odvedla tě z nevyhovujících situací. Ukazuje se tu na to, že si odešel z důvěrně známých míst za nejistou budoucností. Neříká se tu, zda tvá láska byla naplněná, ale je tu cítit osvobození od tíživého. Tady je zajímavý, že vlastně i v té třetí čakře máme krále kalichů, takže pro mnoho žen, poslucháček tohoto videa, nebo pro mnoho gejů, ale protože to je i obecný výklad, tak samozřejmě by tam mohla být královna kalichů, jo. Je to prostě o tom následovat hlas svého srdce a jít za někým a vlastně se vzdát té jako minulosti a jít vstříc tomu neznámu. Takže to je vidět, že to je šmrnclé tou karmou, k čemuž mě vedla ta perla, jo, která je tu v srdci. Ještě možná je tu šance na to osvobodit se skrze lásku. A pak je tady zisk pochopení, který mě přijde hodně zajímavý vzhledem k tomu, že nemoc i v roce 2019 pro vás jako takovým tím zdviženým prstíkem. Protože zisk pochopení tady je nemoc není potřeba žít. Někdy stačí změnit vnější podmínky, nastolit novou energii v systému, ve kterém žijeme a duše se osvobodí a přestane utíkat do nemoci. Je třeba ale žít své odvážnější já. Zajímavý. Takhle bych to nechal, mně přijde, že tam nechce se mi do toho víc jako sahat, něco tam jako čistit, řešit. Ne, jenom prostě takhle informace. Kdo by to byl řekl, že toužíte po nějaké velké změně? Já teda rozhodně ne, protože já mám lvy obvykle za takový jakoby spokojený, který prostě se dokážou hostit v té situaci tak, že uválí si ten svůj prostor a pak v něm tak jakoby jsou. Tak je zajímavý, že vás to teď jako zve k té velké změně. A tadyhle v srdci máte, že to vlastně už všechno víte. Jo, ale chcete to ještě prozkoumat znovu. Chcete zvážit možná rizika. Tadyhle ještě mi chodí, že tady je nějaký příběh někoho, kdo je nemocný. Tím, že je nemocný, vydává vůni, která někoho láká. Nemoc ve spojitosti se zahraničím taky. Ještě. Můžu si přivést nějakou nemoc, nebo můžu onemocnit zahraničí. Tak, dobře. Vezmeme si nějaký... Ne, ještě toho dám stranou. Dobře, jak nahoře, tak dole. Jako mám dojem, lvi, že s váma lítám v takovém vzduchoprázdnu teď. Nebo teď, od počátku. Jo, že čekám, jako kde narazím na nějakou informaci, jestli něco vůbec přijde. Tak, máme tady jeskyňku. Princip nahoře, ochrana přírody. Chce se po vás, abyste ochraňovali přírodu, abyste se na tohle zaměřili.
princip dole, těhotná žena suší své vlasy, což je o přijetí svých omezení, které třeba jsou v tom, že jsem pomalejší a ono mě to má vést víc do meditace a do většího klidu. Housenka, jsem v nějaké fázi, kdy se budu muset teprve jako zakuklit, budu potřebovat muset někam zalézt a teprve až pak vlastně vyletím ve své nové formě, jako třeba ten motýl, jo. Ale zkrátka ta karta říká, no není ještě tak úplně čas na všechno. Ne na všechno ten čas uzrál. I když staženo vlastně k těm kartám a k té kresbě, vstaženo k tomu, jo, to je to, co bylo, že vlastně, že vy musíte už vyletět takhle, že už tam nemůžete setrvávat v té jeskynce, takhle to je, aha, už tomu rozumím. Takže ano, bylo dost meditace, aha, bylo dost jakoby ochraňování přírody, aha, bylo dost toho kuklení se a schovávání se, bylo dost toho vrávorání tady na tom opěradle a je čas zaujmout to postavení. Nevím, proč mi to teď tady takhle jde dohromady ty barvičky. Čas zaujmout své postavení, uchytit se vedoucího postavení, nestát mimo hru a pozor, ne jako vztaženo k projektu, nebo také vztaženo k projektům, ke všemu, ale hlavně v těch vztazích, jako když někomu nastavuju zrcadlo, vstupuju do jeho bod, abych si prožil, jo, vystupuju z té pohodlné jeskyňky, kde se schovávám. Tak někdy taky potřebujeme být ti, kteří si zažijí to skopnutí z toho trůnu, že jo. Jako prožít svoje stinné aspekty není sice příjemné, ale je to osvobozující. Osvobozující. Ma fuck jo. A pravda, moc, struktura, vyšší ideály. Úplně mi to chodí jako ta energie, o které jsem tady hovořil, jo? Toho jako těžkého. Přivítej všechny své emoce, netvoř kolem nich příběhy a nehledej, proč jsou tu. Dívej se za to, co říkají druzí, objevuj zákulisí situací a dění, ale nesnaž se zbavit pocitu viny. Nesluš ideálu. Uvědom si, že není co řídit. Odevzdání a léčení. Ten Mafakiel, jako kdyby trošičku říkal vrávorej na tom opěradle, ale jako kdyby. Jde o to, jak se vy podíváte na poselství té karty. Ano, vy můžete objevovat zákulisí situací, ano, vy můžete vidět do her těch lidí, ale nemáte se snažit zbavit pocitu viny, co znamená, nemáte se snažit být lepší, to znamená, nemáte brát do ruky to zrcadlo a nastavovat ho druhým lidem, nemáte sloužit ideálu, něčemu, co jste si tady vystanovili a co je docela dost těžké, a máte se podřídit víceméně tomu celku tím, že to odevzdáte, tím, že to přestanete řešit. Tím vlastně vstoupíte do nějakého procesu léčení. Chodí mi tady u vás hodně černá barva, jako kdyby si lvy potřebovali něco prosmutnit. Že jsou to vlastně všechny ty trojuhelníčky toho Mafakiela nespracované, nebo ne nespracované, jsou to věci, které se nyní vynořují. Jak by mohly být zpracované, když nebyly vidět? Teď se prostě vynořují ty jednotlivé věci z té minulosti, já si je prosmutním. Teď, když se mi to vrací, když slyším slova, která padla při mém zranění, když jasně vidím tu situaci a ten čin před sebou, tak je to příležitost tomuto vlastně a vyléčit. Jo. Dobře, tak chodíme vzít zlatý kartopád. Posvátný dobytek, čas Velikonoc. Co si vykoleduješ, závisí od velikosti tvé pomlásky a umu přednést verše.
Nechej být, co není tvé. 7 pokladů, 7 dětí. Rodinné neštěstí. Zásah osudu jako boží pomoc. Nesuď, budeš souzen. A to stačí. Tlachání k ničemu nevede. Otčenáš. Ještě mi chodí vytáhnout 3 kroky. První. Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš? No, to může být ten důvod pro to, proč nechci usednout na ten trůn, že jo? Jo, nastavuju zrcadlo druhém, jo, pospívám se druhém, ale bojím se, že mě někdo potrestá, když půjdu do té pozice. A teď mi chodí konkrétní příklady dokonce. Co to jste za doktora, jak to léčíte? Máte školy a nevíte, jak se postavit k té mé nemoci? Nebo... Já nevím, teď tohle ten příklad asi stačí. Asi stačí. Ale že byste vystudovali tu školu a že byste šli a začali radit druhým lidem, to ne, protože by se náhodou mohlo stát, že někdo přijde a tohle vám řekne, že jo. No jo. Jsi láska. Tak jo, tak je to o tom také zvědomění té lásky. Jsem láska. Nech ta láska prostoupí vaše bytí. Nech ta láska není odevzdaná minulosti, ale ať se tam tvoří dál v tom srdci, ať se tady udělá ten prostor pro tu lásku. Vždyť je to škoda, když tady vlastně to srdce nebublá tu lásku ještě víc, netryská ji. Vždyť je to škoda. Ale jako ulevilo se mi tím, že jsem tu kartu vytáhl, jo, že vlastně jako je tam prostor pro lásku. Stačí jako jenom v tom být, jako nezavírat si to. Pokloň se minulosti a jdi dál. To, jak to bylo, nebylo nutně špatně. Tak to teď mělo být, nebudu to hodnotit, prostě jenom se tomu pokloním a teď jdu dál. A teď jdu v novém nastavení, teď jdu prostě jinak. Proč bych nemohl? Proč bych nemohl jít dál? Můžu. A konec konců se ani nemusím vracet k těm minulým věcem. A konec konců mi tomu pomůže taky vystartovat, jo, do těch nových oblastí. No, máte před sebou hodně jako vyzývající období. Chodí mi, abyste se snažili vyjádřit sami sebe s větší lehkostí a radostí, s větší odvahou, nikoliv vážností. A možná to přijde samo, když věnujete svému srdci více své pozornosti a více své lásky. A když to nebude o pozici, když to nebude o reakci na stará zranění, tak vám přeju, aby té lásky bylo ve vašem srdci co nejvíc. No, budu se těšit někdy příště. Namaste.